Keci za oponou. Dámy a pánové, možná sem dáme fanfáru, protože jsme se konečně ráčili opět sejít. Jsou to asi tak 3 měsíce, takže my vás opět vítáme u dalšího dílu podcastu Keci za oponou. Jak si můžete všimnout, Pavla se trošku změnila. Ano. Trošku jsem zhubla v prsou. Tak a tím jsme skončili, protože ta nás zabije všechny. Ne, já Pavlinku zdravím. Čau miláčku, prosím tě. My víme, že teďka vyděláváš bambiliony, takže já tady... Takže nemá čas. Takže jsem tady zadarmo místo tebe. A tím pádem vítáme našeho úžasného hosta, a to je Sandra Pogodová. Tak čau děcka, jsem moc ráda. Já vás sleduju totiž. Jo. Já koukám, jasně. To je dobře. A posloucháš to i on, to je hlavně jako o zvuku. Takhle, občas jo. Počkej, a to má to vždycky teda stejně tu hodinku, jo? No jak kdy? Podle Jo. toho, jakou... Ne, protože já jsem navťák, já mám pomalejší nástup. Ono to tak nevypadá, ale jako jo, tak jenom abych viděl, že než se rozhodu, abyste řekli tak ahoj, děkujeme. Další krásných 20 minut z divadla je za námi. Neboj se. Já když jsem se dozvěděl, že dneska tady budeš ty, Sandry, tak jsem věděl, že máme vlastně díl zadarmo, protože vy dvě spolu. To je něco, co je pro mě neuvěřitelné. A myslím si, že i pro diváky. A já bych chtěl na začátek, protože dnešní díl je vlastně o premiérách. Já bych chtěl takovou ostrou otázku, ale vím, že vy toto. Kolik premiér už jste odehráli v životě? Protože Dobře, já tak třeba to moc bude ne. jednoduchý. Hele, já Jo, začnu. Ty hraješ vždycky v těch instancích, kde jsou alternace, Tak, viď? já vždycky, je to tak, já jsem v životě hrála, teď především 1 nebo 2 premiéry, Co? protože vždycky byl někdo, kdo byl buď teda popravdě lepší, nebo měl větší prsa, nebo bohatšího tatínka, anebo víc kamarádů, jo. Ale samozřejmě přiznávám, že byl někdy i lepší. Jo, jasně, no. No, takže já jsem s těma premiérama vlastně hotová teď. Linda, ty jsi nikdy neslyšela o tom, že když budeš dostatečně vstřícná třeba k producentovi, takže budeš hrát premiéru? Jako slyšela jsem o tom. Já jsem o tom jenom slyšela, nikdy mi to nikdo nenabídl. Ale to je pravda. A vy máte v tomhle smůlu, kluci, vlastně. Je to, no. Co? Já- Hele, já třeba, že to mění dneska trochu, jo. No ono právě ne dneska, ale já když jsem v 18 dělal Romea, tak jsem, já nebudu říkat to jméno, ale zažil jsem tam tohle. Zažil Jo. jsem tam tohle, jakože když bych kejvnul na něco, tak by se mi mohlo v muzikálovém světě dařit líp. A hrál z premiéru? No, Nehrál, Ty jsi- protože jsem to nepřijal. ty seš blbej, já hrál premiéru každou. No vidíš. No vidíš, Ondro, seš asi nejlepší. Vždycky z té alternativy. Takže já jsem však fakt no. hrála asi 1 nebo 2 premiéry, no. Ne, ale je pravda, že třeba vysvětlit, že jsou divadla, kde, klasicky třeba činoherní divadla, kde ve většině případů není alternace, ale zase je to hodně omezující. Jak pro to divadlo, když se tomu umělci něco stane, Ano. pak jsou ty strašlivý záskoky, že jo, to jsem absolvovala xkrát. Že v tom jako nehraješ, ale jdeš to zaskočit. Tak, zaskakoval jsi někdy? Ne, jakože v představení, který jsem nikdy nehrál, určitě ne. Total masakr. A já jsem byla záskokář, mě ten adrenalin dělal dobře. Že jsi rychlá, no. No. Jo, jasně. Ale jednou mě to vytrestalo. S Radkem Brzo Bohatým a s Haničkou Maciuchovou jsem naskakovala do Chvilková slabost, nádherná inscenace. A nebylo na to dost času a oni už to měli zaběhlý, hráli to s Andrejkou Elsnerovou a Andrejka z toho nějak odcházela. A já jsem do toho naskakovala a to jsem zažila děcka fakt, jak máš ten nerv, že tak ráda jak Hanka, že jo, nechceš jim to pokazit. A to jsem fakt vlezla na jeviště a měla jsem to, čemu se říká blackout. Že máš fakt černo, ale máš jako úplně, že kdyby se tě někdo zeptal, jak jsi po hlaví, tak uděláš Jasně. jako úplně výmaz, úplně nic. Já jsem fakt takhle seděla, vytřeštěný oči a proti mě Radek, že jo. Ráďa to na mě viděl, že to se ti ty oči úplně, že to taky 2 koláče, který vysílají. Prázdno. Help. A Radek takhle na mě koukal a on byl výborný, protože tak věděl, že hele, neoperujeme mozek, pohoře, jo, takže se tak jenom podíval. Tak pojď mi, co dáš, Klérko? A Hanka Grigorová, vím, tam mě zachránila, ta stála v šálách normálně a ta to tam, fakt mi to tam jako nasázela a já měla ale první 10 vteřin nasypala já. A ta hrůza, jak se úplně jako vypneš, tak to se mi stalo jednou.
A bylo to ze stresu, že to hrajou poprvé prostě. No, jasně. A nebyl dost často naskoušet. Ale premiéry celkově, to je asi nejstresovější záležitost, co existuje na divadle. Je to tak, no. Jako, já nevím, jestli je to vůbec zapotřebí, ale možná bychom si mohli bychom posluchačům říct, co to ta premiéra je. Já vím, že to zní jako... No já začnu publikem, že jo? Takže je pozvaný úplně jiný publikum, než normálně chodí. To znamená, tleská na jiných místech, než se normálně tleská. Takže ty řekneš for, který je nacvičený, že asi to publikum bude bavit a lidi čuměj a nic, že? To je první věc. A směj se ty, tady na tom to nejde, to dělám vlastně to premiérový publikum je úplně jiný a nedá se podle toho soudit, jaká potom ta věc bude, jak to bude fungovat na ty lidi, protože jsou pozvaní slavní lidi, kamarádi, lidi, kteří se třeba chtějí jenom ukázat před kamerama a je normálně by nešli a vůbec je to nezajímá, tak přijdou. Sponzoři. Jako, je to směs takových zvláštních lidí, že to udělá dohromady to, že ta premiéra je vždycky pro tebe trošku jiná, než potom jsou ty představení. A hlavně si těším na to, až se půjdu o pauze nažrat. No. Já mám tohle pocit, že nějak přesně, že nějak víš, jako, že vlastně je to, ne že nezajímá, ale že nějak v tom jako nikdy nebudou tolik, protože prostě jsou pozvaný a je to fakt. Ale jo, zajímá je to, ale ne, jenom část. No. A teď přesně to řekla Linda. Vždycky tam máš část lidí, kteří se jdou opravdu ukázat a mají to, jsou takový ty trošku snoby, který pak chtějí říct, se objeví v novinách nějaká recenze, to jo, my tam byli na Premče, my jsme tam, jo, to je ten model. Pak jsou lidi od fochu, kteří ví, co se děje, ví, jak je to náročný, ta premiéra a ty ti, pokud jsou normální, tak ti drží palce a vědí, že pokud chtějí vidět, tak inscenace skutečně vypadá, má význam jít zhruba od 10. reprízy. A pak jsou normální jako takový jako diváci, kterým se podařilo dostat se prostě na premiéru a ty taky. Oni jsou nadšení, že mají pocit, že vidí něco special, že ta premiéra je tak to jako, jo. Takže je to vždycky tak zvláštně namíchaný, ale já mám nejradši po premiéře, když se pak jde do toho divadelního klubu nebo na ten raud nějaký nebo na tu oslavu. A teď pozorovat ty lidi od fochu, jak kdo k tomu přistupuje. Protože samozřejmě víme, že premiéra, tam musí projít mávnutí kouzelného proutku, jinak je to nefunkční ty premiéry. Je to kostrbatý, není to usazený, teďka člověk poprvé tam má lidi, takže přesně jak říkala Linda, máš nachystaný nějaký for, když ti celou dobu režisér říká, tady pak počkej, tady bude smích. Jo. A ty si tam na té Premče, máš teda stažený zadek, že bys přeštípnul drát 5, ale víš, že tak tady má být smích, tak jako uděláš tu vteřinu a teď tam to ticho a dobrý, takže to nevyšlo, dobrý, jedeme dál. Jo. A po Premče v tom klubu, a teďka to vidíš, přijde ta kolegyně a ty se radši ani neptáš a je. To bylo tak miloučký, moc ti slušel ten kostým. A je slavná historka z Národního divadla. Mám pocit, že to řekli Péťovi Kostkovi nebo někomu, fakt nějaký velký hvězdě. Hráli Shakespearea, roli nějakého milence, teďka nevím, úplně nehratelnou, která opravdu debilní role. A on takhle tam po té premiéře šel v zákulisí, ten kolega přišel a říkal, no vidíš, a to se říká, že se z té role nedá nic vykřesat. No a ono vážně ne. To jsou strašně. Nebo hláška. Ty ale víš, že tam máš pěkný fleky. Fakt? Na tom kostýmu teda. Tak to jsou tyhle ty, že jo, forky po premiéře, to fakt chceš slyšet, opravdu, jo. To je strašný. Já se třeba nikdy neptám lidí, jaký to bylo. Jo, to mně to je trapný a říkám si, když budu chtít, tak mi řeknou, tyjo, to bylo výborný. A nebo mi řeknou, ale já se neptám, protože mě to fakt přijde, že z nich táháš, jako aby ti řekli, že to bylo dobrý. A ono někdy třeba ne i, jo. Ne, ale to je dobrá varianta, a chytrá, protože každý slušný kolega, nebudeme se bavit o hyenách, že? Ale každý slušný kolega po premiéře, když vidí, že se to moc nepovedlo, tak ví, že jsi do toho dal spoustu času, spoustu energie, že jste se fakt snažili, jo. A tak nejde a neřekne ti hrůza a tohle. Takže já taky, já se neptám, že říkám,
slušný kolega, já ho přivedu do rozpaku, protože on ví, že to stálo energii a práci a on ti přece nebude chtít a priori říkat, že je špatný. Ho to přivede do rozpaku, když nemůže říct, že je dobrý. Jenom ta svině se říká, no ale prostě takže, mám to napsaný na papírko, jo, jak jsi vzala baterku do hledívka, jak jsi tam psala, ještě jsem rušila tím světýlkem, ale já myslím, že to pomůže, když ti to tady řeknu, jo. Takže, jo. A takže slušnej jsem, takže já vždycky někdo, jak takhle neví, o čem si povídat, tak jak se vám to líbilo, tak já vždycky jako občas procházím a říkám, nedělej to. Jo. Neptej se, nedělej to. No. Budeš zklamanej. Jo, to je strašný. Hele, a co stres? Jak na vás působí během premiéry stres? Už ne. Už Na- ne. Už je to zbytečné. A teď si říkala, že nehraješ pomalu. No právě. ale vylezu poprvé na jeviště před lidi, to jo, třeba jindy, jo, než je premiéra. Na tvý premiéře. Ano, na mý tak. premiéře. Já mám takový svoje soukromí premiéry vlastně pořád. A já už stres nemám skoro vůbec, protože většinou umím texty, umím ty písničky, vím, co mám dělat, takže z toho nemám trému, ale já chodím na jeviště už jako do obejváku. Já se těším, až tam vlítnu na to jeviště. Fakt se na to těším. Ale to je tak od nějakých 40 třeba. No. Do 40 nebo do 35 jsem třeba stála a právě říkám, třeba manželovi bývalýmu, Eugenio, vždycky jsem říkala, ty vole, co já tam budu říkat, jsem v hajzlu. Rozklepaná. A on, teď je to úplně jedno. No. A já, Nejlíp. to je nejlepší. Takové to úplně. Nebo to je úplně, to dáš, to je jedno. A já, aha, to je vlastně pravda. Není operace mozku, Tak, jak jsi řekla. není to A to operace já vždycky mozku. říkám, nejsem mikrochirurg, to je jedno, když se budou klepat ruce, když udělám něco jinak, nikdo neumře, takže jdu do toho a s tímhletím, jako tam já chodím, takže jsem v pohodě už. No. A navíc, jako já třeba jsem měla to štěstí, ve většině případů jsem hrála v komediích. To je taková radost. Jo. To je taková radost, je to něco úplně jiného. Samozřejmě, když hraješ nějakou vážnou věc a máš tam třeba umírat na jevišti nebo tak to je jako úplně jako jiný tohle, jo. Ale jinak já jsem třeba viděla, nebudu jmenovat, ale viděla jsem opravdu velký hvězdy v divadle před premiérou. Takhle se jim klepali nos. Takhle. Že tu kolegyni fakt jako vedli, jo, a měla hlavní roli, celý to táhla to představení, už byla trošku, jo, už vyzrála herečka, takže a toto, když jsem viděla u takovéhle hvězdy, jsem si říkala, aha, pozor, takže někdo to opravdu, a může mít za sebou bůh ví kolik zkušeností, tak má tam tu trému velikou. A dobrá herečka? No tak jak to Dobrá nechápu, a velká že... hvězda, tak... pocit zodpovědnosti tam, velký vnitřní pocit zodpovědnosti, naopak přesně od toho geni, teď je to jako, velký vnitřní pocit zodpovědnosti, ale je pravda, že zase jako je inscenace, když hraješ nějaký velký těžký téma. Jasně. A víš, že někomu, protože o tom to divadlo je, že ty zrcadlíš lidem věci a často se ti stane, sedí v hledišti někdo, trápí ho nějaký životní téma. Pravdu, a uvidí nějakou hru a pro něho to je jak terapie, to divadlo. Jo, to je pravda. Jo. A to vidíš občas na těch lidech, když hrajeme třeba Okno a mluvím o nějakých těch věcech, nebo se stane to s tím bohouškem a je tam ten alkohol a to, tak vidíš na těch lidech, jak, co je jako dostane, čeho se chytnou a v čem se jako najdou, což je vlastně strašně A navíc jsou tam zrovna třeba tady v té části inscenace jsou neskutečně silné písničky, co jsou vybrané. Jo. Slzy tvý mám, to je text. A to je prostě wow. A věřím, že když přesně někdo tam najednou vidí, že vy hrajete otec a syn, vlastně poprvé v životě se vidí, to je to, když někdo toho rodiče nikdy nezažil a teď dostane se do určitého věku, má toho rodiče najít, teď se s tím otcem setká a ten otec je alkoholik a je to troska a tohle a pak do toho jde ta pecka silná, tak věřím, že někdo do toho zažil, že ho to normálně v ten moment velmi osloví. Jo. Mě to oslovuje ale furt. Já sedím v šatně a teď slyším, jak to ty chlapy zpívají. To je prostě dobrý. Protože víš, co to je, geniální pecka. Takže ten song je, to je písnička písniček. Já tu písničku miluju do té doby, než tam taháme ty těžký zrcadla. Jo, to Protože vás tam vždycky, ano. všichni ty lidi v tom hledišti pláčou. Teď chlapi si tam trhají ty rodidla a my tam s těma blbýma zrcadlama spocený, nechutný, ale uřvaný. zvenku to vypadá výborně, Geniální. to vypadá super, jo. Geniální. Ale mě to připomnělo, já jsem takhle, že to jsou olympici, že jo. A já jsem kdysi v divadle
kde to bylo, ještě ve Fantastice, my jsme tam dělali olympiky, ale tam ještě hráli živí olympici kapela. Což tak to je. A pozor, a to vám řeknu, že ta premiéra tam málem nebyla, to se taky někdy stane, protože to zkoušení bylo hodně náročný a ono, když děláš s divadelníkama, OK, ale když tam přibereš rockovou kapelu. A oni kluci byli ještě tenkrát dost při Rockový síle. hodně. Tak. To byl masakr to naskoušet. A na konci to bylo o tom, že vlastně, protože kluci, co hráli, jakože herci olympiky, tak to byl, že jo, Hamleti, Dáda Gondík, Kuba Veremberg, Peťa Vondráček tam byl, Aleš Háma. A na konci to bylo tak, že kluci hráli, že jo, Dáda za bicíma to. A přijela podesta, na který byli druhý bicí, Milánek, že jo, Peroutka, celý olympici tam byli. A teď hráli ty dvě kapely dohromady. A tohle technicky udělat bylo neskutečně těžký. Prostě to. Já si pamatuju, že na veřejné generálce to bylo tak strašný, to se sypalo, celý to představení jak domeček z karet. Že po veřejné generálce se normálně produkce zalezli do produkce, začali řešit, že zruší premiéru. To je tak strašný, že zruší premiéru. Nic nefungovalo, všecko se rozpadalo, nic. A teď my seděli takhle v té šatně a co budem? Hele, a to, co se někdy na divadle děje, často. Najednou všichni vědí, dneska je premiéra, přijdou ty lidi, bude se o tom psát. Jak když mávnutí kouzelného proutku, všichni se nějak zapnou na nějakých 150 000%, nechápu. Ta premiéra proběhla a to v Hledišti seděla moje ségra, která tenkrát byla v porotě v Tálii, jo, takže ona měla... A ta to viděla a říkala, to bylo výborné představení, to bylo úplně v pohodě ta premiéra. Říkám, Segra, kdybys to viděla, tu veřejnou generálku dneska ráno. To byla taková hrůza, oni fakt se myšleli, že to zruší. Takže i tohle jsem zažila, že ještě v den premiéry přemýšlela vedení divadla, že to zruší, že to fakt není koukatelný. A večer normálně proběhlo a všichni řvali, skandovali, muzika, všecko jelo, všecko se technicky poskládalo. Ale je pak, že na konci byli všichni totálně vyčerpaní. Protože ta koncentrace byla tak silná. Jo. Ale to zase je hezký, že my lidi fungujeme tak, že když se fakt skoncentrujeme na něco a máme stejný záměr, tak ty naše energie se spojí a pak se doslova a do písmene dějí zázraky. Protože tahle premiéra, to já považuji za zázrak. Ale to se mi právě nahrálo, nechtěla jsem nic. Já už nic nechci. Já jsem chtěla říct, že je zajímavý, že po premiérách potom většina lidí odpadne. Ano. Protože jak se 2 měsíce, 3 měsíce všechno zkouší, všichni jsou nasazený od rána do večera, všichni makají a nejeděj, nespěj, i třeba jsou trochu do toho nemocný, stejně dělají, tak se vyhypujou při té premiéře a pak to všechno začne odpadat. A pak ten litr vodky a jsou mrtví. No. Takže to imunitu to trošku srazí, hlavně to po premiéře. Ale to se mi teď stal trapas, protože jsme měli premiéru Lotranda a Zubejdy a hraje tam Ljubinka Krbová. A já jsem s ní potřeboval něco vyřešit a teďkon v pondělí jí volám, vytočil jsem to číslo a teď jí volám a tam najednou, prosím. A já, ježišmarja, pardon, to bude asi omyl, já volám Ljubinka, to jsem já. Co se ti stalo? Ale přesně ona říkala, já poslední týden ten premiérový, já to držela, říkal jsem, vydrž premiéru, vydrž ještě potom sobotu, vydrž neděli a pak padni. A já jí zavolala přesně v to pondělí, teda jsem se kdy padla, ale to bylo fakt strašný, ale je to tak. A co si budeme říkat, ta premiéra za mě, jak to cítíte Věla určitě stejně, že ty lidi tam jsou fakt potřeba, že to už je ten moment toho zkoušení, jak se jedou furt ty projížděčky a dokola, už to prostě sere, máš toho plný zuby a najednou tam jsou ty lidi a to je taková ta energie, si myslím, že i proto ty pikové. Tak dobře, jako... No, hlavně speciálně já hraju fakt v těch komediích a tu už jsi ve fázi, že si říkáš, to je fakt dobrý for, to se přece nemůže nikdo, že už se dostaneš do fáze, kdy přestaneš věřit těm naskoušeným fórům, protože se jim zatím nikdo nezasmál a už 2 měsíce zkoušíš a furt se nikdo nesměje a už úplně si řekneš, tak tohle trapný, to se nikdo smál. Pak když ty lidi zařvou. To je jako když hraješ tenis o stěnu, viď? Ty 2 měsíce, A chci se vás zeptat, co třeba takový zlomvazky? Řekněte mi, kdo jste dostal nejsrandovější. Vůbec, co to jsou zlomvazky. No, zlomvazky. Řekni on to, vysvětli divákům, co je zlomvazka.
Zlomvaska za Aby si mě... nemysleli, že to je třeba smeták ve dveřích kolegyně, tady když jde poprvé na jeviště při premiéře. Se mi tam dala smeták, aby si zlomila nohy. Já ji totiž alternuju, takže... Tak v Jsem jí dala podstatě zlombasku. Tak na premiérách se dávají zlomvasky, protože se vždycky říká, když přeješ někomu hodně štěstí, zlomvas, že jo? A při čemkoliv. Natož při premiéře. A zlomvasky jsou vlastně většinou předměty, nebo vždycky předměty, jakýkoliv, Ano. který ti mají připomenout tu premiéru. Většinou je tam napsáno, kdy to bylo. Ano. Že jo? Zažila jsem i třeba režiséry, kteří napsali, nebo jednoho, který napsal, kdy to bylo a kdo byl režisér. A rozdával to samozřejmě, abyste to nezapomněli. Tak, ale... A to ti pak řeknu, kdo to byl taky. A vy budete mít kvízovou otázku, Ano. kdo pak to bylo? Ano. Takže je tam většinou napsaný datum, že jo, a taková připomínka, ale taky se dávají zlomvasky jen tak, že přijdeš a koupíš bonbony a rozdáš bonbony, Jo, nebo chlast, jsou ty méně nějaký kreativní, malinký ano. lahvičky, ale taky dobrý. Jo, jako, no to se hodí nejvíc. No. Ty méně kreativní, já dávám jenom chlast, malý flaštičky. Ale to je dobrý, já myslím ty bonbony. Jo, tak Zase to jo. jasný, že víš, s kým hraješ, no, že No já jasně. skupuji jenom tak. Oni mají pak všichni radost. Tak a schováváte si je. Já třeba mám jenom pár zlomvazek za ta let. No takhle. Já jsem dostávala, i když jsem nehrála premiéru zlomvazky. Takže jich mám pár stejně. Hezký je, když to někdo, nebo já jsem to dřív taky takhle držela. Vyrobíš něco pěkného, třeba co Jo. k té inscenaci může souviset, napíšeš tam ten název, datum, podepíšeš, jo, můžeš tam dát někomu citát třeba z jeho postavy, jestli má nějakou vtipnou větu, to tam napíšeš. No a obejdeš ty šatny, někdo chodí dřív do toho divadla před premiérou, obejde ty šatny. A teď vypak, já jsem milovala, když jsem přišla, že jo, třeba na Fidle jsem přišla den premiéry do šatny a už jsem na tom stolečku u toho zrcadla měla třeba 10 zlomvazek, Ano. že to tam lidi takhle To je kladli. hezký, no. Tam se na to hrálo hodně a hodně se dodržovalo takový to tvůj, zlomvaz, čertěvem, nesmí se poděkovat, tak mi řekněte děkuji, takže Ano. to jsem No, museli, no. jo, čertěvem. To jsem tě říct. Ale já jsem od jisté doby samozřejmě miluju film Pane byste v dobu. Já od jisté doby, když přišel kolega, tak Sandři zlomaz, tvůj. Co na mě pliváš, ty prasa? Jan Žurka, že jo? Co na mě pliváš, ty prasa? Takže já zase miluji ty obrácený fóry, takže když mě někdo kopnul do zadku a řekl zlom vás a má se říct čertěn, tak já vždycky děkuju. Nebo jak se říká, že nemají být boty na stole, veď, tak mi vždycky všetně. A lubota. Jako ze srandy samozřejmě. Ano, a nebo když ti máš něco na kostým a teď ho na tobě přišívají, Jo, jo. tak si máš přitom opakovat text. Protože jinak je pověra, že ti zašijou text, když na sobě máš kostým vůbec neznám. a něco se stane, vyběhneš z jeviště a teď zašij to moje Haničko a ona to na tobě šije, tak ty si musíš opakovat text, to je pověra, že jinak ti zašije text a zapomeneš na jevišti Ano. text. Tak proto. No. Proto se mi to děje. Hele, a jakou jste dali nejlepší zlomvazku, na kterou, když si takhle vzpomenete, na kterou jste jako byli pyšní? Nebo máte něco takového vůbec? Já jsem právě dávala to žrádlo a chlast. Jako. Já taky Dobře. ten chlast, ale na tom nejsem vážně pyšnej. Jako. Já jsem ze začátku vyráběla i nějaký takový různý, docela jsem si s tím dala práci, ale jak jsem stárla, tak jsem jako víc a víc pila a pak už jsem neměla už jsem neměla ani tu zručnost. Jsem měla takový hodně období, když jsem fakt žila sex, drogy, rock'n'roll. Takže pak už jsem vždycky koupila přesně nějaký baštění nebo tohle, jo. Ale je to krásný zvyk, mně se to moc líbí, že se to, ale počkejte, ještě se zase ptám, že mám úplně zabijáckou ten. Jedna věc je být při premiéře na jevišti, jo. A jiná věc, když vy sami při premiéře sedíte třeba v hledišti, jak vy se potom přesně chováte, když třeba říkáte kolegům, jak líbilo, nelíbilo, jste milosrdní, nebo na rovinu, nebo Já vždycky přijdu, snažit se být diplomati, nebo jak to máte? Já říkám, bylo to super, jako fakt jste se všechno bylo, vyšlo to a oni začnou pojmenovávat, co všechno bylo jakoby na hovno a já říkám, to nebylo vůbec vidět. Vůbec to nebylo vidět. Já třeba jen tak pro příklad, Vojtu si budu zvát vždycky ona tady není, takže mi to je blbý to říkat, ale ona by byla v pohodě. Jitka Pohody, jsme hráli troju, tak se stalo hned na začátku takový malinký fopáčku, že ona nikdy nehrála na divadle a vyšla a zapomněla text, anebo chtěla něco říct a řekla, to piči. A vrátila se zpátky.
A my celý to, já stál tady se Šemíkem, tady celý prostě premiérový to. A všichni jenom, co to bylo? A jsme slyšeli, jaký čas se vrátila. A tu situaci odehrála znova. Jo, Chápeš, to to je je v životě geniál. To je neuvěřitelné. Já vám Ale chci to říct, bylo já jsem skvělý. seděla tamhle, já to do smrti nezapomenu, jsem seděla, protože nehraju premiéry, jsem seděla... Ne, já v Troje nehraju vůbec, ale to... Takže tam už vůbec. Že to je hezký představení. Tak tam už vůbec. Ale já jsem tady seděla v nějaký 10. řadě a ona to řekla. A v domě jako kdyby bacil hrom. Jako to jsem v životě neslyšela. Ano. No nevím, že to je Neuvěřitelný. A všichni dělali jako, že se to nestalo. A ona takhle nemluví, ale. Tak normálně. No, to je na tom, co nejzajímavější. Kdyby se to stalo nám dvěma, ano, no tak jasně. tak normálka. Ano. Já se nedivím, ale nám se to nestane, nevím proč, ale mi to Ale mně přišlo fakt vtipný, jo dobrý, takže řekli pozvedněte něco do píjec. Jo, ona měla říct, pozvedněte číše. A ona řekla, já to když tak vypípám, Jo. pozvedněte píči, do píče. Jo, takhle to bylo. A dobrý. A teď ten to moment řekl. úplně jsem otočila, odešla pryč a zase přišla. Pánové, pozvedněte číše. Tak za mě, já ji tu neznám osobně, pozdravujte ji. Miláček je to. Já ji miluju, protože takhle to má vypadat. Já vám řeknu, jak to vypadalo. Myslím si, to je geniální. To je úplně nový přístup a hodně se mi líbí. Takzvaný reset. Reset, jedeme znova. Tak znova. Protože svýho času na fidle se hrály 3 sestry. Mášu hrála Andrejka Černá, střídala se s Míšou Badinkou. A to zrovna Andrejka Černá, takže princezna Zemlejna, kdo by nevěděl. A hrála tu Mášu. A tam je moment, kdy oni sedí u stolu, je tam taková trošku hustší atmosféra v tom salonu a ona říká, pijte čaj! A jo? A přesně. Andrejka byla trošku v tenzi, přece jenom Čechov, tak? Nehráš tak často, každý herec potom touží, Máša hlavní role ve 3 sestrách, ale takhle stála bylo. Piče! Věčka stůla, načež všichni na tom jevišti se takhle otočili. Ona tam měla ještě jednu větu a na to jí potom říká Nataša, kterou hrála Ivka Pazderková, Maršal, takovéto výrazy se k tobě opravdu nehodí. To zapadlo! No, konec. To Čechov se změnil v Goldonyho. Totální fraška, že jo? Lehlivý. Prostě stane se, jo, že na tom jevišti, Jo. jo. Seš nervózní, tak místo než vám čaj, vypadne z tebe šáč a to se taky stalo, jo. Prostě děje se. Ale pozor, ale já jsem jednou šla děcka na premiéru. Byla jsem na konzervatoři, bylo mi 16 a velice jsem chtěla zaujmout z jednoho studenta z vyššího ročníku. Hrál to 6. ročník to představit, byla jsem do něho hodně zakoukaná do frajera. A tak jsem se rozhodla, že ho zbalím po premiérovém večírku. A tak v 16 co tak uděláš? Takže černý síťovaný punčochy, boty na podpatku, pletený takový minišaty, segra v té době pletla, tak pletený minišaty s odhalenýma zádama, to zmalovaná kluk z plagátu, tady takový oringle stříbrný. Já jsem vypadala, že mám za barákem zaparkovanou maringotku. Nevím, o co mi šlo, já jsem si myslel, že ho oslovím, no nevadí. Tak a teďka. Večer předtím, já jsem byla u našich v Olomouci, premiéra byla v Praze a jsem zrovna byla u našich a že pojedu večer do Prahy na Intr a druhý den, že mám premiéru, se jdu podívat a zbalit toho spolužáka. Mamka měla doma, nevím, jestli jste to někdy slyšeli, takový to malý solárko, takový to byl takový kufříček domácí, mohl si s tím opálit ksicht a dekolt. Ano, měli Takhle jsme otevře, ano, starší ročníky to znají. Ano. Bylo domácí solárko, kufírek to zotevřel, dal si ty brýlky, a takhle mohl jsi opálit ksicht a dekolt. Ale samozřejmě, když jdeš poprvé, musíš, jo, málo. A máma mi říká, já se říkám, mami, já mám si na tu premiéru, chtěla bych trošičku. A ona, prosím tě, jemně jenom na začátek půl minutky a ne, abys to přehnala. Tak já tam nasolila 5 minut, Jasně. protože mě nebude máma říkat, že půl minuty se potřebuji. Ano, to znám velmi dobře. Zítra už je ta akce, tak potřebuji trošičku. Fakt do hněda. Zhruba po 4 minutách už mi moje tělo jako hodně hlásilo, že vypni to, frérko, vypni to, už to není dobrý. Jako, Popáleniny 3. stupně. Trošku jsem si připadla opravdu špekáček, jo, ale
proběhla mi v hlavě klasická věta, pro krásu se musí to trpět. trpět. Takže jsem dojela těch 5 minut, odjela jsem na ten Inter, přátelé. Jsem se ráno vzbudila. Ta bolest. Mě pálily kozy, že jo, tady všecko, ksicht strašně. Já jsem měla pocit, že mě v noci někdo oflamboval autogenem. Já jsem vstala, já jsem si stoupla k zrcadlu a říkám, tak to je v prdeli, tohle je reinkarnace Jana Husa. To jsem v prdeli, to je poslední stádium. Johanka z Arku Hadr ošlehla. A teďka, takže jogurt bílej, že jo, to, a teď, ale pozor, nějaká hra, premiéra mi byla jedno, už tam měla jenom ten spolužák, já hodlám zbalit toho spolužáka, jak I to přesto? udělal. Jo, furt to se tam Ona opálená topinka. V finále bylo, já jsem se namatla asi takovouhle vrstvu make-upu, já jsem to opravdu měla, to přinosila Alžběta první, ona byla nějak po Neštovicích, tak pak nosila tu bílou vrstvu, tak tohle já jsem si dala. Ještě jsem zapomněla teda říct, že bohužel jsem si dala i ty krytky na oči. Takže já jsem vypadala trošku jak panda. Já jsem měla tady takový 2 bílý kolečka. Takže jsem se nalíčila, tak to furt svítilo ty oči. Tak já jsem šla vedle k holce, co tam měla pokoj, a ona měla tlustý brejle s 5 dioptriema, ne? A já. Můžu si počítat ty lenonky. Dala jsem si ty takový tatásky. Hovno jsem přes to viděla. Tak jsem přišla na tu premiéru. Spolužáci jenom. Co se ti stalo? A já, co? Ty jsi chnej. Přátelé, ještě jsem navíc seděla nahoře na balkoně, kde byly reflektory a v těch pletených šatech, takže mě během první půlky stekl celý ten make-up, ta vrstva. Natekl, teď se to nahromadilo tady v tom žlábku, v tom dechu. Já jsem už o pauze vypadala jak moučnej červ, to se zdrclo na tom ksichtě, to bylo něco strašného. Samozřejmě spolužáku jsem nezbalila, že to zbalila moje kamarádka, ale slušně jsem se ožrala, to si pamatuju. Takže to taky jo, člověk chce udělat na premiéře dojem, veme nějaký super šaty, nebo teď to na něm rupne, že to na sobě neměl třeba 10 let, jo. Nebo se ožere z nervozity, hraje mu tam někdo, přítelkyně, tak jsi nervózní, tak se nakalíš tak, že pak už po premiéře tam, že jo. Nebo už při premiéře tam. Jo, takže děje se, no, prostě různý záležitosti. Jak v hledišti, tak na jevišti, no. Ale celkově prostě premiéry jsou strašný nervy. Pro všechny. Jak ty, co se dějí v hledišti, tak ty, co se dějí na jevišti. A pro producenta, jestli to dopadne. No to je a úplně, tak, no. to je úplně, no. A ten hlavně musí ještě počkat na ty kritiky. Jo. Protože často máš pocit, že dopadlo to dobrý. A pak. A druhý den vyjdou noviny. I divadlo. 23%. Ale počkejte, a řekněte mi ty kritici, jsou to opravdu nějaký specialisti na umění nebo na představení, nebo kdo to je, ty Většinou kritici? jsou to lidi, kteří chtěli být tvůrci a nevzali je na ty školy. Takže zakomplexovaní. Vím, že často Segra mi říkala, jak jsem v Itálii, říkala, ale mi tolik lidí, co chtěli být herci. Tak to je šílený. Že chtěli být herci, režiséři, jo. Vlastně tomu strašně rozuměj. No, mají to vystudovaný, To je zášť. jo. Že většinou studuješ na filozofické fakultě, že jo, obor, co to je, Segra to studovala, jako že tam je i teorie divadla, takže máš fakt jako nastudovaný všecko. Jo. No ale sám netvoříš. Jo, jasně. Jo. Proto mě to jako nezajímá. Mě to fakt nezajímá, protože to je vždycky tak strašně zlý. A já se tam chci i dozvědět, jo, proč, nebo to jenom sepsut něco. No, ne, to je vyloženě. Jako jasný, že něčemu rozumějí, to asi samozřejmě, když něco vystudovali, to je jasný, ale se vždycky říká, že kritik je ten, který píše, jak by to napsal on, kdyby to uměl. Kdyby to uměl napsat, ano. Jo, kdyby to uměl No, napsat, jasně. jo, to je kravina samozřejmě. A já tohle povolání totiž nemám ráda, protože dělat revizora, kritika, jo. nebo někoho, kdo tě Kontrolora. jako kontrolora čehokoliv, mě je jako odpudivý. Samozřejmě je to taky potřeba, jako ale většinou je to taková určitá sorta lidí, který prostě exekutoři. To jsou Měšťáci, co dávají pokuty za různý No je to sorta lidí, která, když funguje dobře, tak fajn, ale většinou to... Jo? Ale je to škoda, že třeba neprošli taky sami někdy tím tvůrčím procesem. Protože já sama za sebe třeba velmi ráda zkouším s režisérama, který byli i herci. Jo. Oni mají tu zkušenost. Oni vědí, co to je, když stavíš tu roli a jsi v pozici toho, kdo to hraje. Oni vědí, co to je, když na tom jevišti zkoušíš, nesedíš jenom v tom hledišti, nevidíš to jenom z toho. Tak já ráda dělám s lidma, který mají i tu zkušenost prostě z toho jeviště. Dobře, a třeba nejoblíbenější tvůj rejžák? S kým jsi dělala?
asi člověče úplně nejradši, ale tak to byl filmový režisér Juraj Herz. Protože byl velmi inteligentní, měl specifické vidění situací lidí, bavil mě jeho úhel pohledu na svět, nesmírně mě bavil jako jeho tvorba a dělat s ním a velmi mi zvednul sebevědomí, protože já jsem fakt měla problém s tím, že mě vždycky ty kolegyně, že v 18 hrály ty princezny a vždycky paní pokoja, máme tady jezinku, vzala byste to a to ti v 18 nepřidá, jo. A já jsem s ním vlastně poprvé dělala, když jsem se vrátila z Ameriky, nějakých 25 a on byl zlatý, on se se mnou sešel, zkoušel tenkrát u Karla Heřmánka na Bez zábradlí. A pozval si mě, tam jsem za ním přišla, povídali jsme si a on mi říká, hledal hlavní ženskou roli do televizního filmu. A asi po hodně povídání říká, výborný, zavolejte asistentce, ať vám dá scénář, řekne, kdy jsou zkoušky a to. A já, jak už jsem byla zblblá z těch keců okolo předtím, tak já, pane režisére, ale víte, možná byste se na mě měl podívat přes kameru na monitoru, já nejsem moc fotogenická, abyste nebyl pak zklamaný. Já jsem si takhle pod sebou sama řezala tu větev, jo. A on na mě kouká a říká, já nejsem blbej, já vidím dobře. Ty si pamatuju, že jsi extrémně zajímavá. Extrémně zajímavá. Říká, to je velká výhra v téhle branži. Bejt jenom hezká. Říká, to odkvete, to zmizí. A ty jsi extrémně zajímavá, budeš zajímavější a zajímavější. A mě obrovsky zvednul sebevědomí. Byl první, kdo mi to takhle jako řekl. Jo. A měl pravdu. Jo, děkuju. Podívej, jak seš teď zajímavá. A je pravda, že... Tady vůbec nemusíme být. Dneska nemusíme být, tak jsi zajímavá. Ale na divadle... Ježišmarja, s kým já jsem hodně ráda. Já vím, co se ptám kolegů, tak hodně vyzdvihují Bednárika. Jo. Já jsem si nikdy už samozřejmě jo. Opravdu to bylo tak jako já jsem s tím neskoušela, ale seděla jsem v hledišti, viděla jsem ho, když zkouší s lidma a mě byl velice sympatický, protože to byl živel a říkal na rovinu, jak věci vidí a jak si myslí, že jsou. On nechodil okolo, on to jako, a já to mám ráda, protože já potřebuji, mi ten režisér řekl, aby se nestyděl a prostě řekl to. Protože já se podle toho rychleji zorientuju. Já nemám ráda, když se chodí okolo horšníka, že ztrácí se tím čas. A teď diplomat, že ona, aby to neskoušela, ona by se urazila, s ní se musí jemně, něžně, to nebylo vůbec něžný s Bednárikem, teda já jsem s ním zkoušela 2krát. A byl samozřejmě výborný. To je ten systém, že byl nejdřív herec a pak režisér. Tak. A on i předehrával. A já jsem třeba stála, jak je Lito, a on, Lindušenka, musíš toto. A udělal, a musíš takhle projít. A teď takhle před mnou prošel to jeviště. A já, aha, on jako občas lidem předehrával a to bylo senzační. Teda nadával všem pěkně, ale to byla spíš sranda, jo. To bylo ale jediné, co se mi nelíbilo, teda on ty alternace mezi sebou znesvařoval. On třeba řekl, my jsme byli 3, že jo, Dresslerka, Monča, Absolonka, já třeba na jednu roli a on říká, koukněte se, jak to hraje Monika třeba, příklad. Vidíte vy dvě? Tak toto hrajte. A teď mi, aha. Tak víš co, tak teď budeš ty Ačkový obsazení, ty B a ty budeš C. A my, aha. A víš, on byl takový jako trošku... A myslíš, že to dělal záměrně, aby vás dostával k lepšímu výkonu? Aha, tak to dělal... a před všema a to se mi jediný teda nelíbilo, nebudu mu mít zadek, byl výborný samozřejmě. Ale tohle to bylo trošku takový, že jako... Ale Sandra, vidíš, takhle to dělá Sandra. Jenomže protože věděl, my jsme, nebo ty jsi třeba výjimka, já jsem dřív taky byla soutěživá, jsem chtěla ty kolegyně. A on, když to nějaký režisér ví, že většina těch herců takhle soutěživých je, tak on je fakt takhle štengruje, že on je dostane do toho, aby podali lepší výkon potom, jo. Ale ty jsi mě připomněla, kdo byl geniální, Petr Novotnej. Peťa Novotný jako režisér, jsem s ním dělala, že od Jesus vlastně prvního v 90kách. A to bylo stejný. Peťa uměl stručně, jasně, nehercům, pomoct nehercům. Kamča Střihavka zpíval geniálně Ježíše, ale herec to není. A měl s tím problémy. A on mu přesně, Peťa ho uměl tak narežírovat. Protože prostě řekl mu, ty musíš dělat jasný, čistý gesta, Kamile, jo. Zpíváš ty Getsemany, zpíváš tomu Bohu, tak udělej tou rukou, přesně, jo. Nebo stůj rovně, žádný mrcasení se, ano, jo, tohle. Ano. Já jsem třeba teďka zahlídla nějaký dokument, jak znova udělali Spirálu a nějaký chlapec moc hezky toho Jidáše zpívá, ale nikdo mu nevysvětlil, že nemůže u Jidáše zpívat a dělat rukama tohle. Tak. Že musí udělat slyšíš! A tam je slyšíš!
Co to je toto? Bum! Gesto! Co to je toto? Jo, a on to neví, on má manír, on to Ano, neví. ano, neví. To je stejný, já jsem kdysi na jevišti jsem nevěděla, když jsem byla nervózní, já mu rozumím, byly tam kamery, byl dnes, já když jsem byla na jevišti dřív, aniž bych to věděla, že jsem byla nervózní, tak jsem třeba v klidu stála a palec mi dělal tohle. Jasně. A mě na to upozornil Boris Rezner. Jsem s ním dělal nějakou práci, mě připravoval tohle a já tak, a on říká, co děláš s tím palcem? A já, co dělám palcem? Říká, Frérko, takhle točíš palcem. Říká, to vůbec nevím. Říká, nemáš pod kontrolou svý tělo. Ano. Jo. No jasně. A to nevíš. No, Ale to jasně. dělá často lidem, Jo. třeba když chodí přes jeviště, a to já ale taky říkám, přestože nejsem herečka, tak vím, často někomu dělá třeba takhle ruka. No to mám Jo. já, no. To nevím, ale jo, Je ukáže. rozevláty. No to je To špatně, no. velice na jevišti škodí, že divák se nemůže pořádně zorientovat. Pokud vyloženě nehraješ roli, která má být nějaká takováhle, vždycky držet, gesto má být od do. Čistota. Má no. čistota, jo. A toto ten Petr uměl fantasticky. A proto najednou Kamča, jako Ježíš, on mu řekl, dělej jasný, čistý gesta, jo, a měj mezi něma pauzy, že klidně má stůj, jenom Ano. nehybej se, pak udělej jedno gesto. A má to sílu, než když je, Jo. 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 A ten Kamil byl výborný. A potom vidět najednou Danka Bartu, ten má úplně jako, já ho zažila, když ještě hrál i Ježíše, i Jidáše, jo. Já Dana miluju. Úžasný, jo. To je. A Danek taky, ten dostal Itálii za Jidáše, jo. A byl geniální. A do toho Barunka Basiková. Vidět tyhle tři pohromadě na Jezusovi, proto já, i když jsem hrála šestistou reprízu, mě to nevadilo, protože začala jenom ta overta, ta to tě vtahlo, ta hudba je tak dobrá, to tě tak vtahlo. A teď jsi to projel tím představením, ani nic nevěděl, jak a měl to obrovskou sílu. Ještě tím, jak to nebylo kukátkový divadlo, ale aréna, No. cirkus, takže to líp vtáhne diváka, jo. A takže za mě, člověče, Petr Novotnej, moc se mi líbilo, jakým způsobem uměl pracovat s lidmi a hlavně jak uměl pomoct nehercům. Uměl to jasně, rychle a dobře pojmenovat. No. Mě ten Ježíš fascinuje v tom, že opravdu teď i po těch letech ty 4 O2 arény po 20 000 lidech jako se prodali hned. A to je neuvěřitelné. Že ten Ježíš je fenomén, tam byla úplně jiná skvadra hudebníků právě protože to je rocková hudba. Tam hrála půlka JAR, že jo, takhle jsem se s nima seznámila. Maria, Jo. to jasný. A bylo skvělý, že ještě v té době na to byly prachy, že byla živá ta kapela. To už dneska málo kdy na muzikálech máš opravdu živý orchestr. Jo. No a s kým vy jste nejradši dělali třeba, kluci? S kým máte dobrou zkušenost, že máte pocit, že jste se i něco naučili? Jakože úplně jako pro mě nejvíc je ten Libor Vaculík, ale je to kvůli tomu, že on mě k tomu přivedl, víš, a on mi právě ukázal, a on měl tu Bednárikovo trošičku, tu jeho školu, že byl drsnej na mě, strašně, 4 měsíce jsem byl kokot a hovno a nic a to. A pak den před premiérou mi řekl, že nehraju hlavní premiéru, protože to byla první muzika, ale že hraju druhou premiéru, oni byli 2 tenkrát, a že to dělal celou dobu jenom proto, aby mě jako vybičoval k tomu, že nemám tu školu hereckou a tak, a abych jako se naučil ty věci rychlejc. A fakt mu jako doteď za to hrozně vděčím, protože když jsem pak dělal, nebudu jmenovat, s jinýma režisérama, který při zkouškách na divadle čtou scénář, kontrolují jenom, jestli říkáš to, co napsat, a vůbec nekoukají na to, co tam je. Tak to mě tak zklamalo vlastně, že fakt máš jako, buď je to dobrý představení, děláš to hezky, anebo pak tam chodíš na A ty zrovna zkoušky. ten rozdával zlomvasky se svým jménem. Ježiši Kriste, to je šílené. Já už vím taky a to vám řeknu No, potom, no, teď no. se včera stalo zase něco podobného Hele, na a kolik e-mailu. ti bylo, když jsi dělal poprvé s Vaculíkem? 18. Jsme dělali Romea ve Foru. A pak si s ním dělal znovu v kolika? Pak jsme dělali Tarzana, si myslím. Ne, muže se železnou maskou. A to ti bylo... To mi bylo 22. A když on třeba, bavili jste se o tom za ty 4 roky, když pak jste udělal po 4 letech, jestli tam vidí posun, nevidí, bavili jste se o tomhletom třeba? Ale to bylo tak, že já jsem přišel na muže se železnou maskou, já miluji ten film, s DiCapriem, a přišel jsem sem na konkurs a nikdy jsem tady nehrál. A vlastně po tom Romeovi já jsem od toho muzikálu trošku odešel. A přišel jsem sem a Libor mě viděl a začal říkat Michalovi, Davidovi a Lichtenbergům, to je Vojtíček, já ho měl na Romeovi, on se hrozně snaží tohle. Já jsem tady zaspíval, Michalovi se líbilo, jak jsem zaspíval, ale říkal, ale on není vůbec známý, co tady bude dělat v tomhle divadle. A starý Lichtěl zprávy tenkrát říkal,
že dejme mu šanci, třeba jednou slavný bude a to. A Libor právě před rokem asi přišel za starým a říká, vidíte, jsem vám toho Vojtíška, jsem protlačil a teď to je krásný. A to tenkrát už hrál premiéru, nebo ne? Ne, muže se železnou maskou hrál David Gránský. Premiéru byl slavnější a jo, lepší. Ne, no ale tak teď už hraješ premiéru. Herectví. Bez zpěvu. A počkej, a teďka schválně, když to srovnáš. No. Když, takže teďka už hráváš premiéry, teď už jsi první obsazení. A což se nedivím, už máš jméno, krásně to, jako to je hezký sledovat tu kariéru tvoji, je to fakt pěkný. Děkuji. Tak kdy se cítil komfortně, když jsi hrával jako druhou premču, anebo jo, ale jsi rád, že hraješ teďka první, ale stejně. Jsem, ale je mi hrozně. Já když jsem hrál Okno, mě bylo na Blití, když jsme premiérovali to Okno a fakt to je tak přesně takový to, že to neseš celý, ale nejseš jako vlastně, necítíš se jako herec, necítíš se jako někdo, kdo by to měl kurňa říct. V kapele jo, ale tady seš prostě na jevišti. A ještě k tomu to Okno bylo strašně specifický, tam se fakt jako čekalo, co jako ale se musím řekne, teda fakt říct, že je dobrý, když máš v tom castu super jako lidi. Takže opravdu jsme si pomáhali navzájem a že mi vždycky ty starší zkušení jako kolegové říkali nějaký, jako co mám dělat a tak i vlastně vy, to víte, že a hrozně to pomáhá těm lidem. Takže... Je pravda, že v Okno jsem zrovna teda premiéru hrála. No, vidíš to. Ježíš, a já vlastně taky, ale protože Veru nemohla, tak já jsem hrála premču. Možná, že někdo taky nemohl u mě. Jo, to bude ono, my jinak nehráváme. Asi ne. Sáhli živly. Já jsem k tomu Liborovi jenom chtěl říct, protože za mě je to Libor taky, ale je to kvůli tomu, že tím, že Libor dřív byl tanečník. Vidíš? Pro vás to je asi bomba. Vidíš? Jo, pro tanečníky on má prostě slabost pochopení a vnímá je úplně jinak než jiný režiséři, kdy řeknou, no, choreograf vás to naučí a nějak tam dělejte. Co tam dělejte? Děláte. No. Strašný tohle. To je přesně ono. Takže on fakt jako vím zrovna v tom Romeovi například, že tam on fakt jako každý mu to vystavil, každý mu řekl, co má dělat. Řvi ty krávo víc prostě. A mám rád jeho povahu. Že přesně on jako ale víš, že mám rád, že on nadával mě, ale vynadal i Čvanče. Jo, že on není jako některý režiséři, který prostě si vozej na kompačce nebo na někom, jako, kdo to snese ego a pak, ježiš, dobrý den, tak pak je jsou někdo posraný. Hvězda, tak je z něho potentovaný, ale věřme si to na kompany. A ten Libor je lidský prostě, že každý ho bere stejně a když ho posereš, tak se k tobě chová hnusně a když jsi hodnej, tak je hodnej. To mě baví, no. No tak já jsem rád, že takhle dobrou partu máme i tady. Tady je to super, ale. No, ale právě pak se děje přesně to, že se takhle zakecáme a točíme už zase nádherných 50 minut. No, tak 46, ale já si myslím, že asi by bylo ideální to už dneska trošku zabalit. Co? Ale tak ještě jenom jedna drobnost. Tak pojď. Rozdíl pro vás mezi premiérou a derniérou. OK. Tak Linďo? Tak derniéra může být úplně o něčem jiném. Takhle, by Měla by být. My jsme si při derniérách dělali takové věci, že jsme pak už měli zákazy. Když se dopředu vědělo, kdy bude derniéra, tak už probíhaly maily. Zákaz všeho, nesmíte to udělat tohle a tohle. O tom si dejte příští díl. To derniéra. To si uděláme příští díl, protože to je něco strašného a to jsem si užila teda mockrát. Takže ty si nehrála ani ty derniéry kvůli tomuhle. Ne, já jsem mockrát jsem hrála derniéry. Kvůli tomu pak nehrála premiéry. Já viděli, co je schopná udělat na derniéře. To je Linda pravda. to pak dobře zapsala. To jsem si užila nejvíc derniéry. To mám několik příhod a fakt to je výborné. Je pravda, že derniéra na premiéru člověk je úplně sevřený, je ve stresu a hlavně, aby to všechno dali, je totálně koncentrovaný. No. A před derniérou přesně jediný, já jsem si vždycky říkala, musíš něco vymyslet, jinak seš ostuda, musíš vymyslet něco, co tam spácháš, co tam uděláš a to byla čirá radost. To už jsem se těšila, ať už je 7, ať už to na jeviště, už to mám, když to na premiéře, ježiš, ještě ne, jo, tak úplně takhle opačný. Já teda mám, když jsem někomu něco se snažila províst, tak když přišla ta situace, tak jsem se sama podělala, odbouchla, začala jsem se smát a třeba jsem to ani neudělala, protože jsem nemohla vůbec. Jenom jsi to představila. A úplně jsem se složila smíchy a neměla jsem nic.
To je slavná historka z Národního divadla, co se stala Vojtovi. Hráli nějakou inscenaci a Pešek říkal, a Vojta ke mně přijde v prvním jednání a měl začít mluvit jako postava. Fuděl. Neřek nic. My jsme odešli z jeviště a mu říkám, prosím tě, co blbne, že já na tebe mám do druhého dějství připravený výborný for. To je ono. Jasně. Tak. Mě na těch derniérách vždycky jenom štve to, že člověk vymýšlí ty fóry. Fakt si myslí, jako, že toho člověka oddělá, ono to nic neudělá, pak se podíváš do blbý šály, kde tam někdo ukáže pušlek a vypálí se celý divadlo. Je fakt, že v těch šálách Tam se se dějou dějou nejhorší věci. věci. Tam se je dějou pravda. věci. Já bych rád řekl, že co se týče derniéry, najděte si na YouTube, je nějaký sestřih nebo video z derniéry Kleopatry. Tady. Je tam Marian Vojtko, když tam umře jeden z těch hlavních, přijde s kapačkou a začne mu dávat kapačku. Cože? Pak tam jsou nějaký lesbický orgie na scénách. Pak tam má... Je to normálně Já vám pošlu nějaký odkaz. Je to na YouTube, když si dáte Kleopatra derniéra, je to vyloženě jenom sestřih těch vtipů. To ale tady vyloženě musical.cz nebo to vyloženě, jako to se počuráte smíchy. No, každopádně, přátelé, my vám velice děkujeme za to, že jste si poslechli tenhle díl. Já si myslím, že ho vůbec nebudeme stříhat. Necháme to takhle dlouhý a máte to i jako takovou naší omluvu za to, že jsme teď dlouho nic nevydali, protože tady prostě nebylo kdy natáčet. A máme pro vás radu, choďte sem vždycky na premiéru, pak třeba někdy uprostřed, když se tak ta inscenace hraje třeba rok a půl a pak si nenechte ujít derniéru, ať máte srovnání, jak může jedna inscenace vypadat. To si chci úplně jiný představit. A bude kámen na kameni. To je pravda. To je pravda. No tak jo, tak se mějte krásně. Tak čau. Mějte se nádherně. Mějte se. Get